tady se zase něco děje. Hele, uh, fyzicistr, future of the physics. Hunáč reagoval na holčinu, která se jmenuje Vinogradová jasmína. No, začal to vlastně Joranem, který si začal jako toxicky mazat na chleba. K tomu se dostaneme, k tomu mazání na chleba. Pokračoval to Hunáčem, který říkal, že se z toho chce odžít, že to je hrozný, že to nechápe, že to nedává. A byl tam asi i Bigger, Prej podle Urban Stories. Já jsem se na to úplně nedíval. Tahle ta holka ve svým věku, její pár let, jo, no jako doslova, dvojnásobná mistrině ČR v Discordencu prejejí pre její 13 nebo 14 nebo tak nějak, týl. Tak tahle ta holka dokázala rozvířit vody českých Twitch slash youtuberů všichni na ní nadávali, že tvoří strašně cringy obsah. Ano, já tu borku nedávám, já se na ní nedívám, ale já nejsem její cílovka. Za to Borina to chlapcům trošičku oplatila. Ahoj kluci, moc vám děkuji, že mě tak pečlivě sledujete. Vážně mě to těší, kamarádičku. Dali jsme vám dary, dali jsme vám dali, kamarádičkové. Takže pojďme na to že tři dospělí chlapci, který mají určitě hodně svých starostí, začnou rozebírat mě, Byla holku. To... Wow, no to buď ráda, že se do tebe nepustil lopat, no. Ale jinak jako taky koukám, protože, hele, takhle, oni se do ní asi pustili s tím, že si mysleli, že bude starší než je, ale ona je fakt jako mladučka. A, A je jako, je zvláštní, ale upřímně, na rovinu ve 13, ve 14, někteří žrali hlínu a někteří točejí videa na Instagram a na TikTok, jo? To je úctyhodné. Pánové, máte můj obdiv. Jste skuteční hrdinové. Je vidět, že ta hloka tancuje, má dobrý pohyby, má takový ten správný afekt, takový to overacting, který k tomu patří. A řekl bych, že je sarkastická, zžíravá a neskutečně, neskutečně jedovatá že čekám, kdy mi to začne síčet normálně z monitoru a proleptá se mi to tou obrazovkou až tady na můj DJ mixáček. Hm? Víte, hm? já jsem na začátku svojí cesty, ale vy... Vy jste na, svou, na konci svojí cesty, vy vyduchny. vy duchny, ty chodící černý uhlí, ty ropo. Ne, dobře, tak co? Vy jste už pořádně dospělí. Jo, hm? <laughs> Joran je velký kluk, to je jasný, ten už holí. Huňáč, tam je to ještě takový, hej, huňo, neuraž se. Je takový ten level, že práskáš dveřma a ono to opadá a bygé, tak to nebudu komentovat, toho neznám. A přesto vás zaujalo, co říkám já. Hoši, to asi znamená, že to dělám dobře. Já bych neřekl úplně dobře, ale děláš to tak, že seš vidět. Jestli dobře nebo špatně je věc úplně jiná. Je teda rozhodně fakt jedna věc. Já jsem i na Instagramu, i na TikToku viděl mnohem víc cringe videa, mnohem víc špatný videa, které by si určitě zasloužili pozornost z reakčních kanálů. A teď nemyslím o F Holky a Sibířana, ale myslím tím fakt jako úplně drblou tvorbu. Vyzdátel, Chony, různý, uh, betly a já, uh, jako fakt hrozný, to, to mě nepřišlo tak špatný, ale hmm, Holt prostě si zasloužila jejich pozornost, no. Na druhé straně je o tobě kousek víc vědět, akorát, že mimo, absolutně mimo tvoji cílovku. Že jo? Když se nad tím tak zamyslím, je to super, že jste našli čas na to, abyste zastavovali moje videa každou minutu. Tak jako nebyt, nebyt volného času, tak jako jasně, že ne. Ty máš taky dost času, ale evidentně. Máš taky dost času tvořit, tak co jako? A říkali, cože to říká a smáli se nad tím. A tak na druhé straně řekni, že i to není účelem pobavit. Že není účelem tvýho videa pobavit. Očividně máte hodně volného času. No tak jasně, ten pracuje jenom Magor, ne? A to vám závidím. Ale víte co? Já budu dělat svoje videa a učit se. Toto je nejlepší možný nápad. Absolutně totálně nejlepší možný nápad. Dělat si videa, učit se. Pracuji na tom. Tady dávám palec nahoru. Toto je nejlepší myšlenka si do videa. Jak je to zžíravý a je to jedovatý a fakt jako to syčí pomalu, tak tohle to byla ta nejlepší myšlenka která si myslím taky docela dost naklapává starším chlapcům zadek. Teda až na Jorana ten pracuje v rádiu, takže ten si to když tak vyřeší někde jinde. A až budu ve vašem věku, třeba se potkáme. <laughs> třeba mě něco ještě přiučíte. Hele, jako takhle, holka, v to, v to jaký videa, v jakým věku dělá, je docela možný, že až bude v jejich věku, tak buď to ne, nebude dělat videa vůbec, anebo je bude dělat na takové úrovni a bude mít takový tým, že ty dva chlapce půjde ještě leco přiškolit a přiučit. Doufám, že mi budete moci ukázat, co jste za ty roky dokázali. Budete mi moc ukázat, co jste dokázali? Jasně, jasně. A budeme si poměřovat velikosti účtů, množství nemovitostí, nebo budeme šustit eurovkama tak, jak síba, nebo si budeme jenom poměřovat eh, počet odběratelů a lajků. Protože, hele, na rovinu, jsi holka, tam asi vyhraješ. I nad náma všema dohromady, protože já už se taky přidávám k té partě, která má čas na tebe reagovat. Už se těším na tu inspiraci. Taky. Já teda možná v té době, kdy ty budeš v Joranovým věku, tak já už dávno možná budu v, v dřevěném futrále, ale to je úplně v pohodě. Pánové, jak řekl Einstein, velké osobnosti se vždycky setkají s odporem průměrných mozků. Dobře, tak to je asi teďkom trošku cringy. Počítám, že ty budeš osobnost a e, Jorán s Hunáčem jsou průměrný mozek. Dobře. Takže co? Ha, takže na... Hm. Já si to pauzuju, protože si chci udělat screenshot s dovolením, jestli nevadí do náhledovky. Ten konec byl dobrý. Já to bohužel nahrávám už asi po druhé. Ten konec byl dobrý. Ten konec byl dobrý. Kdybys si vynechala toho Einsteina, já si to prostě budu dělat po svým. Takže co? Takže... Fu, tady máte takový dárek, víš, ne? Já, já, já nevím, jak to funguje. Soráč. Za mě dobrý. Hle, uh, holka to vzala po svým. Myslím si, že to není toxický, ale je to jedovatý. Chápeš, jako není to, že hej, ty seš to, ty seš tamto, ty jsi takový přirození, ty jsi makový přirození. Je to prostě nandávačka, je to mazačka na chleba. Ale pojďme se podívat, jak na to zareagoval Joran, nebo vlastně, co se tady dělo v textu. Pánové, děkuji za vaši pozornost. Od Jasmíny. Pokěšejí na naší straně. Chtěla bych říct, že si vážím svých názorů. Já myslím, že si vážíš jejich názorů, ale to je v pořádku ale chci. Aha, takže tady je buď to špatný užití slovička svých, nebo prostě máš ráda svý názory. To, i to je v pořádku, máš se ráda celkově jako. Ale chci, abyste si uvědomili, že jako mladá dívka si zasloužím respekt. To do dom tom nikoliv. Nezasloužíš. Hele, jestli něco, zasloužíš si toleranci. Bez diskuze. Z mojí strany jí máš. Z mojí strany dobrý. Já nejsem cílovka, takže já neřeším, co tvoříš. Ale toleranci si zasloužíš, respekt si musíš vydobit a zasloužit si ho trošku jinak než to, že jsi mladá dívka. To ti respekt nezaručí. Chápeme se. Ale myslím si, že když se časem posuneš ve své tvorbě, tak ten respekt určitě budeš mít. Na tuty. Bez debaty. OK. Nechci mít nic společného s tím, co děláte. No tak se k tomu nevyjadřuj. No to prostě nech plavat mám sílu a sebevědomí, abych se bránila a ukázala, že to, co děláte, není v pořádku. Ale jo, je to absolutně v pořádku. Dívej, Jasminko, jednou to dáš online, já chápu, že tady budeme brčet nad tím, že někdo starší kritizuje někoho mladšího, já už jsem to slyšel hodněkrát, no a co? Um, Budeme-li se bavit o situaci, že někdo páchá kraviny, tak je úplně jedno, jak je starý, a je úplně jedno, když mu někdo vyčiní, jak je starý ten, kdo mu vyčinil. To je prostě fuk. Tady se věkové hranice mažou. Děláš blbosti, dostaneš od někoho zdrbaný. To je jako kdyby si ve škole řekla, že učitelka tě nemá právo omezovat, protože hej, ty si zasloužíš respekt a nechceš mít společného, nic společného s tím, jaká koza vaše učitelka je. No, asi ne, že? Dobře, kluci jsou starší, možná trošičku ujeli. To, co si napsala, je vážně nesmysl. To je totální blbost, jo? A je to v pořádku. Jednou je to video live, online, dostupný, prostě je to OK. I s tím, že bude internet toxický, Musíš počítat. Ve finále zjistíš, že naprostá většina tvojí budoucnosti bude extrémně toxická. Kež by ne, ale realita bývá někde jinde. Doufám, že příště se budeme schopni bavit s větším respektem. Děkuji. No, dobře, Joran. Milá, slyšno kamarádíčková. V skutku krásná reakce na naše počiny. Já... Jo, jo, to sice zní trošičku zase jako kyselé od Jorana, ale řekl bych, že to byla dobrá reakce, jako... Takhle je na chleba. Joran na chleba. Pff, gumička do vlasů, to mi nechutná. Nicméně mohu říct jen jednu věc. Respekt si musí skutečně zasloužit. Hlavně svými skutky, nikoli v tím, že si o to řekneš. Souhlasím. S pozorností jsme si kvit, tak nech se daří ve tvé námi nepochopené cestě. E, s pozdravem průměrný mozek. S pozdravem podprůměrná a dělám si, já mám Jorana rád, sarač, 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 Jorana, ne, to byl, to byl jenom takový jako bebej joke do situace. A huňáč, způsob, kterým to podáváš, sice fakt stále nedávám. Nicméně, když, ale tohle byl dobrý způsob, tohle byl dobrý způsob, to bylo jedovatý prostě. Nicméně, když se překousnu přes to, hej, tady všichni zvládají tu češtinu na maximální level, se koukám, když se překousnu přes to a vzal bych to z pohledu člověka, na kterého, co to je? Huňáči! z pohledu člověka, na kterého je to mířené, a to tedy na děti, tak předáváš poměrně good pointy. V tom případě přeju hodně štěstí. Einstein mě způsobilo, jo, jasně, dobrý, OK. Eee, co tady naběhlo od Jorana? Clash incident, k tomu se říká content, pro někoho práce a nadsázka, je to sebevědomí, když už. E, je strašně GG 1.0 pro cápku. No, řekl bych, že 1.1, jo. Joran to trošku zandál, Borka to zandala. Jedna a půl pro Borku a jedna pro Jorana. Jako, je pravda, že respekt si musíš zasloužit tím, co děláš. Nemůžeš si ho prostě nárokovat. Jo? Ale za mě dobrý. Ale za mě dobrý. Já nemusím kritizovat videa, já nejsem cílovka. Při trošce dobré vůle, já bych mohl být její děda. Asi by to šlo. Borka je mě, jako těžce proti zrsti, ale nebudu kvůli tomu hejtit. Jo, jsou tady jiní, kteří mají fakt cringy tvorbu jak noha a zaslouží si nějaký nářez. Tohle toto prostě, je jako kdyby si šel kritizovat ty vole, tu veselou školku, nebo jak se to jmenuje. Rozumíš? Jo, jako zahrajeme si na bubínek a to prostě je to pro mladý, nezletilý, ještě pod zákonem lidi a podobně. Takže jako jo, je to, ať je, fyzicist, ať, ať je, že tam vytříská peníze, bude to dělat dobře, strašně v pohodě, za mě strašně v pohodě. Co si o tom myslíte vy? Protože hej, já senka hodím nějaký další video. Je vidět, že prostě umí tančit, má to natancovaný. Toto je dobrý. Top 4 výmluv, proč nemůžu jít do školy? Proč jenom levý sluchátko, pěkně prosím. Jako můj stříhač to fixne, ale proč jenom levý sluchátko? Výmluva číslo jedna. Mami, já dneska nemůžu jít do školy, já mám strašnou rýmu, Je to prostě childish jak noha. Já ti dám rýmu kamarádičku. Vem si kapesník a mazej do školy. No, vlastně. Výmluva číslo dva. Mami, víš o tom, že je dneska státní svátek? A tohle by se dalo aplikovat do práce. Pane šéf, víte, že je dneska státní svátek? Co jsi řekl? <laughs> není, není, prosím tě. Není? Já jsem si s tím byla úplně jistá. Tak třeba zítra? Výmluva číslo tři. Mami, babička mi dneska řekla, že jsem moc krásná na školu a krásné lidé nechodí do školy. Že? To jo, najdeš si bohatého fotbalistu. Že jo? Jo jo, chodí totiž na pracák. Mazej do školy, prosím tě. Výmluva číslo čtyři. Mami, máme doma ducha. No mi říká, že dneska nemůžu jít do školy? No dobře, možná máme, ale tvoje známky jsou pořád děsivější. Takže má se jít do školy, kamarádičku. Hele, jako... Je to kouzelná školka, je to dobrý a je to zároveň s tím špatný. Ale fakt ruku na srdce. Kdo kdy měl svoji počáteční tvorbu? V nácti. 13, 14, 15, nějak pokročilou. Jako, že by byla třeba jako mikýř, že by tam měla brutální prostřihy, parádně vychytaný audio. Já nevím, nejsem cílovka, je to dobrý, je to praštěný. A myslím si, že kdybych jako ještě na základní škole vytvořil nějaký takovýhle video, tak bych byl fakt borec. Kočka, to bude duch kočky. A říkal bych si, že jsem fakt dobrý. Že pánové, Jorane, hunáči, Big, ostatní. Kluci, i ta holka je strašně mladá. Na to, jak je mladá, si myslím, že je to cajk. Je to přehraný, je to praštěný, je to divný, ale nemůže se tomu nesmát. nemůže se tomu nesmát. Dejte mi vidět do komentářů, co si o tom myslíte vy a mějte se. Čau, čau, čau.